Dámy a pánové, vážení diváci YouTube kanálu Saska eSport, vážení kamarádi, my jsme kluci z Livčeku a jsme tady s dalším bonusem. Tentokrát se budeme věnovat české stopě v roce 2022 v EU Masters ve druhé nejvyšší evropské soutěži. Jinak, jestli nás neznáte, tak určitě budeme rádi, když mrknete na náš YouTube kanál Rivček, kde děláme podcasty ze světa LOL eSportu, různé dokumenty, rozhovory, videa a tak dále. A jestli nás znáte a jste tady zase třeba od nás, tak budeme rádi, když podpoříte našeho partnera Saska eSport odběrem na tento YouTube kanál. O čem to dneska bude, no tak dneska se podíváme, jak hráli za prvé české týmy v EU Masters v roce 2022 a jaký jsme tam nechali stopy, protože v EU Masters kromě těch českých týmů, tak se ještě objevila šestice rovnou českých hráčů. Pojďme začít s těmi domácími týmy, protože jsme tam měli Esubu a Entropic a já to rovnou předávám Fildovi, který na tohle určitě bude mít pevný názor, protože oba naše týmy se vystřídaly v rámci jara a léta v tom, že postoupili do plane fáze, ale řekl bych, že jeden tým nakonec zanechal. Lepší dojem než ten druhý. Stoprocentně. Oba týmy si prošli tím, že prostě vyhořeli v té skupině, že se jim to vůbec nepovedlo a že skončili na posledním místě. Prvně to byli SUBáci, v druhé půlce na tom letě to byl potom tým Entropic. A tým Entropic, začneme s nimi jejich cestou, protože oni si odehráli 3-3. Zajímavý 3-3 ve skupině A, kdy byli schopni jít jedna-jedna s Barcou, která šla ze Španělska, byla jasným favoritem. Ale bohužel prohráli proti e Vila Gaming, což znamenalo skore 3-3, potom celkově. Postupovali z druhého místa do těch postupových bojů, jenomže ty postupové boje jsou uh, hodně těžké, když jdete z druhého místa. Znamená to, že budete nejspíš hrát proti někomu, kdo je z toho major regionu, což byly Unicorns of Love, Sexy Edition, ty měli klidně 6-0 ve své skupině a proto Entropik proti ním neměli šanci a prohráli 0 2 Je to určitě zklamání, protože Entropik opravdu jako měli velké ambice. Na tiskovce mluvili o tom, že chtějí postoupit nejenom do té hlavní fáze, ale i potom do playoffs, což se tady nepovedlo a trošku, jak jsme měli ty očekávání fakt vysoko, tak nás to trošku zklamalo. Ale potom v té druhé části, v té letní části, u Masters, tak to byl tým Entropy, který tak trošku zklamal. Šli 0-6, prohráli proti týmu, proti kterým jsme úplně nečekali, že budou prohrávat. Ale zase nám udělala radost se suba, která šla celkově 3-3. Mm. Byli zase na druhém místě, kdy jako jo, prohráli proti SK Prime, kteří šli ze skupiny jako první, ale porazili ty týmy, co museli a dostali tu šance bojovat proti týmu Vitality B, ale bohužel Vitality B zase tým z Francie tentokrát ze silného regionu byly na jejich síly, ale tady Esuba po co byla ještě v tom hypeu ze světa, kdy byli schopni vyhrát to první místo, tak nám udělali hroznou radost a bylo to hrozně zectí. Jo, já si myslím, je to znovu krásně a hlavně v případě Entropie, to je za mě, kdybych měl vypíchnout ty momenty, tak opravdu to 0,6 léto, jasně je to způsobený třeba tím, že Rames nemohl být součástí toho full-time programu, ale když máš ve skupině Fordovan e eSports a Luminar Gaming, že mm. dva celky, který prostě víme, že nebudou konkurenceschopný v rámci té hlavní fáze Umasters, Masters, tak tam je potřeba aspoň Uhrát ten druhý seed, že kdyby Enterback prostě postoupil jako druhý seed ze skupiny s Vitality B a pak vyletěli proti nějakému silnému seedu 1, to bere. To na to už jsme jako zvyklí. Je to takový to minimum asi, co podobně chceme od většiny našich týmů, aby to zvládli. Suba to zvládla a teda splnila si to. Nicméně my že vždycky je to pořád hodně daleko od toho postupu do té hlavní fáze, to bychom si přáli úplně nejvíc uh, ze všeho. Ale je to, je to vždycky poměrně daleko a třeba s těma změnama, že jo, jí má z dalšího roku. Kdo ví, třeba to bude pad líp a jsem zvědavý, jak silný týmy vyprodukujeme do příště ale tentokrát v rámci SUB splněno, Entropik zklamání, ale právě nemohli mít ten full-time program, což by měl být taky pro ně napravný do dalšího roku. Je to tak, české týmy, tak tedy za mě zanechali jakou stopu podle vás? Protože za mě, za mě zanechali stopu poměrně nakonec pozitivní, s tím, že Soba tam měla tu nebojovatelnou skupinu a nakonec teda udělal ten hezký dojem. Pak teda negativní v rámci Entropiku, který taky nejdřív uhrál docela zajímavou skupinu, že jo, uhrál výhru z Barcelonu, což tehdy nebylo mm -hmm. úplně málo. Ale pak teda ten, byl tam ten výbuch, takže třeba v jedné větě, kdybychom to kluci zhrnuli, je to negativní nebo pozitivní celkové. Protože za mě, za mě je to 50-50, já se nedokážu rozhodnout, tak mě zajímá váš názor. Jestli já se, já se obávám, že z toho globálního hlediska je to extrémně neutrální pohled, že vlastně žádný z těch velkých regionů si neřekne, jo Česko, Slovensko, na ty si musíme dát pozor, takže něco mezi no. Já říkám, že je to aspoň negativní. Já si myslím, že jo, suba o té suba jsme má se nemohli čekat víc, ale se to ti Entropik, s snežím budgetem, co kdy tady tým měl, s obrovskými ambicema, a říkám, jako omlouvá, je, a jako nechci to pořád zmiňovat, ale prostě nemohli mít ten full-time program, že jo? To Zarámec nemohl sehnat výzum a nemohl být s týmem v Praze prostě společně, což se určitě potrhlo na těch výkonech, ale což by, dejme tomu, omlouvalo to jaro, ale to léto, na to není žádná výmluva, že jo, tam byla změna i v coaching staffu, takže pokud tam viděli Entropik nějaký problém v rámci tohohle, tak to bylo pozměněné do toho léta, ale jít 0 to je prostě dozvuk, že jo, těch neúspěšných světách, kdy Entropik prostě chytli hrozný lustrík a už se z něho nikdy pořádně nevyhrabali, takže Lehce negativní jako celek. Mm. OK, teď pojďme po dalších českých stopách, protože FIU Master za 2022, 2022 také nám zhrálo šest hráčů z domácího regionu. Kamilius, Addis, Vondro, Random, Dreedy a Czech Fitter. Kdybychom to měli možná seřadit nebo některé vypíchnout, tak já vlastně asi, asi začnu. Já začnu tím, že Kamilius tak ten zanechal nej, nejlepší stopu tím, že došel do semifinále, že Camilius byl mm -hmm. s tím Game World v semíčku a toho odstartovalo i k tryoutům a tolkům do LEC. Vystřelá rozhovor na našem kanále Rivček právě s Kamiliem. A potom bych asi dal shoutout ten pozitivní Adisovi, který se s Fama Gustou probojoval z Playnu, což pro řecký tým teda není mm. samozřejmost a velký úspěch. A pak možná trošku negativně na to bude vzpomínat Vondro, Random a asi i Drídy. Když zmíním Čekvidra, tak Chequidr ten hra jako náhradník 4D za Valiance. Tam se úplně nedalo mluvit o nějakém úspěchu, ten se tam víceméně ukázal, takže toho možná přeskočíme, ale dáme mu ten shoutout, Samozřejmě jsme rádi, že se tam ukázal, ale random ten vybuchl z Bizony, Dready ten neměl úspěšný rand s Barcou ani jednou a Vondro, tak ten s červenou zvězdou jenom trpěl. Jo, ale Vondro bych se víceméně asi přišel odehrát to, co musel, protože o tom už jsme mluvili v našem podcastu, že tam byl ten čtvrtý tým vždycky ve skupině, který nebyl na té nejvyšší úrovni, takže Mondro se snažil, zahrál pár Jaysů, co si pamatuju, nevyšlo to. Ale za mě asi největší zklamání je random, který byl v té, který tam byl kvalifikovaný dvakrát a ani jednou se dostal ve skupiny, do které byl daný, ať už je to hlavní fáze, nebo ať už je to ta play fáze, a to je pro, podle mě hodně velký zklamání, protože na ně jsme se těšili. Vizualizmy jsme chtěli vidět v plné síle a nepovedlo se jim to celkově, jako týmu samozřejmě. Jo, Drídy taky s Barcelonou trošku překvapivě podlehli týmu Bifrost 2-0, takže ani jeden tým ze skupiny a v tom létě nešel. A potom už Drídy šanci nedostal, takže španělští zástupci nebo čeští zástupci ve Španělsku asi to největší zklamání. No. Mm. Jo, ten, ten trend uh, prostě úplně funguje pro nás v uh, LVP, kdy to prostě nevychází. Mě asi, ať už samozřejmě uh, Dreamy, jak je hodně mrzí, tak hlavně ti Bizoni, protože já mám velkou třeba slabost pro ty jejich drafty a proto, jak se celkově herně prezentují a hrozně rád bych to viděl právě v té main stage, že jo. Ale Bizoni prostě vždycky z nějakýho důvodu ty jejich výkony je hodně klesnou oproti tomu, co nám třeba předvádí ve uh, španělské lize. A pak to ani nestačí, že jo. Ty postupové pozice, takže velká škoda, protože zrovna random je za mě jedno z men, který budeme taky ještě uh, hodně uh, slýchat, že je to midlaner, který není náhodou v té sestavě Bizonu, jako v jednom z předních. Celku španělské ligy. Takže to, to, co nám třeba ještě ukáže Random, na to já se hodně těším, ten následující splity, ale určitě zklamání. Je to škoda, doufám, že to nebude třeba znamenat, že o Randomovi naopak usušíme méně, ale že pořád bude ten jeho skill, který mně přijde, že určitě má. Random má co přinést, že je velice chytrý ohledně té hry, takže randoma uvidíme v nějakém týmu, který je konkurenceschopný na tom evropském poli a který se nám může tak ukázat s Kemala. Máme rozhodně jenom radost, protože to je momentálně to nejvíc žavý jméno, že jo, v rámci CZSK na, v zahraničí, v Evropě, v EU Masters. Ne, Kamel je, uh, je prostě beast, jde vidět, že je to prostě, a uh, je samozřejmě z toho rozhovoru, to hodně víme, prostě Kamil pro maká extrémně hodně zaslouží si tyhle úspěchy a to, že mu tentokrát uniklo LEC, to se dá dělat, ale je to prostě náš top support, kde pokud dál bude takhle pokračovat, tak je to jenom otázkou času, kdy ho v tom letku uvidíme. A to je to, co bychom samozřejmě hrozně rádi. Úplně na závěr, jako ve škole, jakou dáváte známku CZSK v EU Masters v za 2022. Je to trošku na přemýšlení, takže já vám dám času, abych to objasnil za sebe. Já mám takový pocit, že když vezmeme český týmy, tak tam je to ta lekce neutrální, taková tři minut, že jo, kde nějaký ten boj tam je, ale pak tam je ta pachuť, ale když nám to potom spravil Kamil, to bylo o něco lepší zase, Random, tam je bohužel to zklamání, drilly taky, tam se nedařilo, jak by to chtělo, a Vondro ten tam vlastně tu stopu nemohl udělat. Pak Adis to hezky zase vyhladil. Já dávám trojku, trojka. Já dávám takovou hezkou trojku, protože ono to mohlo být hodně špatný, ona ta trojka je taková alibistická, ale ona to jako reálně bez Kamila by byla asi čtyřka, protože hmm. oh, tam oh, jako oh, oh. to prostě bylo bet, ale Kamil ten nám to vytáhl na trojec, tady, že Kamil sám o sobě by dostal jedničku ale, ale prostě jinak by to bylo takový horší. No. Já bych, já, bych, řekl, a i s odřenýma ušima ta trojka, dal bych tam ten minus, protože opravdu je to, je, je to na hraně. Prostě kromě Kamela se nepovedly věci, které jako možná byly přes čáru jako postoupení českých týmů, ale nepovedly se věci, které prostě měly padnout a to je Barca a Bizoni, takže tam jsou fakt dvě velký mínuska, takže řeknu tři mínus, hodně, hodně těsně. <sík> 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 jo, tak to já Taky nepůjdu na nějakou jinou známku, já jsem taky viděl na tu trojku, ale myslím si, že to spíš ta hezčí nebo prostě solid trojka, než by to byla uh, nějaká špatná, jak uh, to, to správně řekli, prostě jako Kamil, že ho přidá hodně bodů, postup se a i třeba výkony Esuby, naopak to, co hodně upí, ubírá jsou Entropik, uh, je, že jo, uh, uh, s Barcou a je taky randoma neúspěch s bizonama. A to ani není, že bychom to chtěli ukazovat prstema na ty hráče, že jo, jo? spíš bereme jako celek, jak dopadle s tím týmem, protože jo. samozřejmě není to jenom jejich uh, buď vina a, nebo uh, zásluha, ale takhle jako celek si myslím, že je to solid trojka a že jo, kdyby třeba entropik ukázal něco víc, tak z toho může být ta dvoječka, ale zůstáváme v tom středu za mě. Jo, přátelé, budeme rádi, když i vy třeba dáte svoji známku nebo hodnocení CZSK v EU Masters v roce 2022. Díky moc, že jste koukli na tenhle bonus, budeme rádi, když mrknete náš na YouTube kanál Rivček, anebo pokud jdete z Rivčeku, tak když podpoříte Saská Sport tady na YouTube. Mějte se krásně a u dalšího bonusu se budeme těšit příští týden.